tři směry. Bílý vodník říční vedl na zeleném vodítku bílého mamuta. Modrý vodník mořský vedl na bílém vodítku modrého mamuta. Zelený vodník rybniční vedl na modrém vodítku zeleného mamuta. Šli a šli a šli, až přišli na křižovatku tří cest. Daleko za horizontem se týčily tři štíhlé komíny. Bílý, modrý a zelený. Já půjdu vlevo, rozhodl se bílý vodník říční a šel s bílým mamutem vlevo. Já půjdu rovně, rozhodl se modrý vodník mořský a šel s modrým mamutem rovně. Já půjdu vpravo, rozhodl se zelený vodník rybniční a šel se zeleným mamutem vpravo. Šli a šli a šli. Každý sám, jeden vlevo, druhý rovně, třetí vpravo. Bílý vodník říční došel s bílým mamutem na břeh modrého moře. Modrý vodník mořský došel s modrým mamutem na břeh zeleného rybníka. Zelený vodník rybniční došel se zeleným mamutem na břeh bílé řeky. Moře se tříštilo o skály. Rybník byl potažený žabincem. Tekoucí řeka podemílala břehy. Co z toho vyplývá? Nic.